Čau, dnes lidi, tady je TNO, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dneska tady máme po delší době Saber Simulator, píšete si o to, abych si to zahrál. OK lidi, tak jdem si to zahrát, je tady hrozně moc věcí, jen tak to jsem jako koukal zběžně. Tamhle konečně minule tam nebylo vůbec nic, koukám, že tady nějaký boss, máme tady halloweenskou výzdobu, jinak jsou tam určitě nějaký kódy, já vám všechny ty kódy, který jsem jakoby našel, který jsem použil, jak můžete vidět na levé straně, kolik mám penízků, kolik mám těch korunek, kolik mám těch vrcholků, tak to dám asi nakonec videa, se tím zbytečně nezdržujeme, takže kdo chcete vidět všechny kódy, budete mít napsaný i v popisku. Plus je budete mít na konci videíčka, nikam to tam hodím. Tak, já se jdu podívat, co tady je. Tady bychom si možná mohli vzít denní odměnu. Super, denní odměna, máme ji připsanou. Koukám, že tady jsou teda mazlíčkové tady přibyly. Tady nějaký speciální halloweenský. Já mám nějakých, díky tomu, nějakých 800, koukám, 801 těhletích jakoby penízků. Kolik mám korun? 3500, to není nic moc. Ale mohlo by to, koukám, na nějaký zvířátka stačit. Tak si jdeme aspoň něco otevřít. Zkusíme se otevřít naše první zvířátko, já jsem to tady ještě neviděl. Oh, je to kočka. Super, ty vláho, kočka. To je si hodí Barunka, tak to se úplně zblázní, protože já miluji kočičky. No nic, smůla. Tak, kočička je moje, za kolik je tohle? 30? Tohle to za 50, to nemám, 5000. No nic, tak to já se tady asi budu možná asi šetřit. Mohli jsme si ušetřit za 3000, ne, to bylo 30, aha, jo, 18% šance byla, tak si ještě otevřeme nějaký tyhle vajíčka, když jsme tady. Juuu, dubovský ten je pěkný, tak, pojď, další, protože se nedá kliknout, teď koukám, že se dají otevírat 3, je to asi stejný jako v Bubble, tak já se s vámi podívám, kolik stojí. Tak, ukaž, kolik je, když otevřeme rovnou 3, 549 roboxáků, to chce, to si úplně zblázíš, ne, jako, ale ta kočka byla docela cena. Koukám, že mám 3 nuby. Zajímalo by mě, jestli tady možná nefunguje něco, že bychom mohli udělat jakoby zlatý nebo ty rainbow, protože noobů mám, koukám, hodně strašně moc. Tak se pak podíváme, kde je fake nočko. Jo, to nevím, kde je fake. No možná, až se uvidíš ve vajíčku. Možná, až se uvidíš ve vedíčku, tak budeš říkat, jo, proč jsem se nešel s ním aspoň vyfotit, jako když tady byl, no fake. You can, co nemůžeme, proč nemůžu víc? Mhm, dobře, ale máme tady nějaký za tyhle ty mountain, kolik to vychází, tohle to je dvoustovka, stovka, nic moc, takže otevřeme asi tohleto dražší, jú, speciální halloweenský vajíčko, ježíš, ten vypadá pěkně, vlčáček, vlkodlak, jú, clown, ježíš, ty jsou hrozně hezký, tyhle ty se mu fakt povedly jakoby udělat. Ale já nechci pořád ty stejný, abych chtěl jako nějaký lepší, no. Ale pak číhneme, jestli z toho nejdou udělat nějaký třeba zlatáčkové. To je 3 hvězdičky, mě zajímalo, kolik dává jakoby navíc síly. Už nemůžu víc těch těch otevřít, tak skočíme ještě sem. Nemáme, jo, já jsem už všechno utratil lidi. Tak, ukaž mi, kde jsou. O, tady jsou. Crafting, tak, jak tady funguje crafting? Golden jsou tady, jasně, shining a rainbow, jsem zvědav, kdy přidá dark. To mě fakt zajímalo, kdyby přidali dárk jako v normálních mazlíčkách. Hele, mě to tam rovnou equiplo. A co měj? 3, 4. 1, 2, ty jsou slabonky, tyhle ty jsou hodně slabonky. Kolik mý clown? 3. Ten vlčáček vypadá, že je dobrý. Takže to ne teda, jako, tak ty jdeš pryč. Ty jdeš taky pryč, jako vypadá ty kluci moc krásně, nádherně, ale neznám své vlčáčky. Se to neznám. Pojď to vlčáčko. Tak, jeden vlčáček, druhý vlčáček. A jak se dělá kočička? Kočička je docela slabonka. Ale dáme si tam aspoň jednoho klauna. Kolik můžou být? 3? Jo. 3 nebo víc? Pojď. Nemůžu. Víc jak 3. Kde jsou? Ukažte mi je. Pojďte za mnou. Čap. Ježí, ty jsou nádherný. Super. No a já se jdu pojat se tady novýho. Koukal jsem, že tady funguje double jump. Jo, funguje tady double jump, tak tady bychom mohli trochu jako zamachrovat. Mohli jsme se tady zaskákat. Tak. Podíváme se, co je tady nahoře. Tam, že mě tady hnedka nikdo nekilne, jako nejsem jako moc v tom dobrý. Wow, proč tady ta trampoška? Co dělá trampoška? Uiii, že bych přistal tady jakoby na tomhle drátu a tady jsem byl jako jediný. Jo, kluku, pěkný Donald Trump, pěkný Donald Trump. Já, tamhle se někdo bojuje jen tak jakoby ve svým, což je pozitivní. Co riskovám ten meč? Poběžím rychleji nebo neběžím? Neběžím. Podíváme se do shopíčku, co je tam novýho, jestli se nemůžu něco koupit, ahoj. Co ty tady máváš, kluku, jeden ušatý, můžu si s tebou promluvit? Nemůžu. Byť natáčí, tak budeš, nenatáčí, chudák ten Stivko, já fakt, hele, tady je nějaká nová skákačka, co je nahoře, hopla,
Mohlo by tady být ve včeličkách Stixbugs, halo? Když tady budu jedinej, co? Vyhraju to? Kámo, co ti nechtěl seknout, fakt, miluji tě. Hele, tamhle nějaký mega golem. To jsi teda prodat. Mám něco na prodání? Mám asi něco na prodání. Další odměny až za 12 hodin, to jsme si vzali. A mě nikdo nesekněte, prosím vás. Hlavně mě nesekne, čau, máš pěknou hlavu, to bych mohl seknout, trc. Zabijem ho? Uka. Ty kráso, kolikže má 4000 a já mu ubírám jenom jeden? To mám hodně slabý meč teda, je tady ještě někdo silnější, kdo by mu... A máme úplně i plno. No já si musím dojít koupit něco lepšího do šopíčku, než tadyhle... tady to mě bavilo vždycky, jak prostě... Ale jak to, že on to má obsazený? Nechápu, jak to, že on to má obsazený, já jsem tam taky byl? No to je jedno. Halo, nebrusli, normálně běž, tak. A kdy se staje šopíček? Šopíček je ještě v safe zóně, nebo ne? Jo, je. Tak, co já si můžu koupit? To je nějaká třída. Bych si asi měl koupit jako nejdřív, to vypadá. Mám tady teď jablejku? Ne, je tady nějaký debíl. Ale pozor, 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 lidi! Jak tam... Nočko má vlajka! Nočko tady má vlajku, nočko tady má vlajku. Jo, reward zesenu za 8, 7, jo lidi, na to si sválně počkám, na to si sválně počkám. Pojď, co dostanu? Takže člověk tady dostává? Korunky tady člověk dostává, dobře. A další odměna je za nějakých 50 zase sekund, tak já zkusím nenápadně jako zmizet, doufám, že mi to neveme. Halo, neber mi to, pojďme pryč, jdeme pryč, neber mi to. Halo? Jo, tady je trampuška rovno, protože já jsem to ukázal jak týdítko. Tadyhle jsou další skákačky. Tam jsme se mohli dojít podívat. Měl bych dostat už od... Kdo mi to sundal? Říkej, že mi to sundal. Pojď, pojď David, nebo kdo to je. Honzo, pojď. Musíme tam zničit, tak nechci mít odměnu. Honzo, pojď mi pomoct. Já potřebuji tady vysekat tohle kloučka. Tak, já tady tnočko tady bude mít odměnu. Jdi dolů. Tak, tu, tnočko se tady bude mít odměnu. Tady musí být jenom tnočka a vlajka, nikdo jinýho. Pak se jdu podívat na tu skákačku, ale to bude asi to samý, že si hájíte prostě svoji, jakoby, asi vlajku, jestli to dobře chápu. Krabi mě zajímalo, kde se dostávají tyhle ty hory. To mě fakt zajímá. Tak, capturing, tak, máme to za jednu sekundu odměnu. 211 korunek. Super. My jsme tady chvilku počkali, já tady chvilku lidi zkusím počkat, abychom se mohli otevřít nějaký lepší vajíčko. Jo? Tak jo. Tak lidi, já tady mám posledních 10 sekund, mám plný baťůžek, si můžete všimnout, ale počkám se tady ještě na tuhle odměničku, protože vím, že mi sem nikdo pro ní přijde. A pak se teleportnu, no nic, tak se teleportnu teď. Ale dostali jsme odměnu, tak což je pozitivní. Dostali jsme podměnu a tadyhle je nový shop. Tady je shop za korunky, kolik já mám korunek? 12 000 korunek. Wow, je tady ale za, koukám jenom za to. 1,5 000, hele to mám. To bych mohl, ne. Dostali jsme nějaký asi to, ale já si asi... Equipneme si to? Co dostáváme navíc? Můžeme běžet rychleji, dostáváme dvakrát sílu a máme nějakou ochranu. Aha. Takže to bych... Ještě si jeden koupím. Tak, dobrý. A teď pádím... Jsem safe v zóně? Dobro. Jsem safe v zóně, teď už ne. A doběhnu si tamhle do šopíčku. A tam si chci koupit... Jak mi někdo psal, abych si koupil prostě dvojku. Aby si prostě koupil tu dvojku, já jsem zvědav, jestli už na ní mám. Tak, zase tam dobruslíme. Klas 2 je za kolik? Za 2 míče. 2 miliony mám. Ale o všechno jsem přišel. Aha. Takže to tady funguje stejně jak v posilovacím simulátoru. Dobře, a zůstává mi aspoň meč? Ne, mám zase ten základní. Aha. Takže funguje to úplně stejně jako v posilovacím simulátoru. No nic lidi, já myslím, že pro tohleto video by to zatím stačilo, já tady zase zkusím jako v posilovacím simulátoru trošku něco nakraftit, zamečovat si prostě, abych se dostal do nějaký pořádný úrovně, protože mě tady každý mlátí a ubližuje mi. Tak lidi, ještě před koncem jsem se rozhodl, že půjdeme na bose, protože nás tady hodně Čechů. Tak zdravím všechny do videíčka na pravý straně, když tak jste, tak doufám, že se poznáte, já vás tady zkusím trošku takhle přiblížit, já vás tady fakt úplně mega moc, už mám nějakých jenom 720 bodů, což je hodně dobrý. A pojď, velký boss,
Zabijem ho prostě, tohle mega boss, bojte se na něj, má krásný barvy ale. Jo lidi, to se na něm líbí, že má prostě luxusní barvy. A já jsem si vzal sválně na něj ten dvojhlavý meč, takovýhle trt. Ono mu to stejně ubírá, já bych řekl, že kdybyste sem šli s jakýmkoliv mečem, tak mu prostě dáváte damage prostě jenom jedničku. Kdybyste sem šli úplně s tím obyčejným tím černým. Ale mně se prostě líbí, jaký má prostě barvu. Skrátka to okýnko dole mě štve. Zdravím všechny, co tady se vlastně takhle budu obcházet, přitom budu jako sekat. Tehle tento Pikachu, Linka je tady Adamek, jsem teďka přiběhnul, nevím, kdo tady je ještě skovaný. No prostě vás tady strašně, strašně moc. Já doufám, že se někteří poznáte ve videíčku. Káťa tady třeba stojí. Káťo, boju, musíš taky sekat. Tak, bývá nám posledních 90 bodů. Drz, 50, je to tady lidi, jsem zvědav, co dostaneme. Jo, 73 tisíc korunek, to je super, a to bych si něco mohl v příštím díle koupit a možná nějaký vajíčka. Tak lidi, my jsme se rozhodli, že dáme bose, tak je tady takovýhle krásný pumpingáček, zbýváme už nějaký jenom 300. Já to tady obkroužím, abyste byli ve videu všichni, kdo jste tady možná nový, kdo jste tady nebyl. Tady zkusím takhle obkroužit, abyste se tam někde našli, možná. Napište to určitě do komentářů, jestli jste tam byli nebo ne. A my to tady dosekáváme, zbývá nám posledních 100 bodů, což je hodně dobrý. Pojď, sekej, tady žabička tady vidím. Pane žabičko, sekejte pořádně. A jdeme na to, trc! Za pumpingáče jsme dostali nějakých 290 tiletích. Ano, teď nás je všichni zabijou. Dobrý, je nejsilnější. Ten s tím žlutým mečem fakt byl nejsilnější. Ale máme super nějakých 290 tiletích candiesů, nebo co to bylo. Jak si všichni pádějí hnedka koupit nějaký ty, kolik je? No super. No, tak, ale to my se otevřeme asi až v příštím díle. Tak jo lidi, tohle už je doopravdy konec. A mějte se krásně. Čau.